Dobrý den, tady je Okamura. Dobrý den. Pane premiére, já vás nějak dobře slyším. To je signál. Pane premiére, proč lidem žete, že nebudete zvyšovat daně, když celá republika ví, že ty daně zvyšovat budete? A nebudeme zvyšovat daně živnostníkům, podnikatelům, občanům, nebudeme zvyšovat daně. Uznejte, že jste lidem neříkal pravdu a že ty daně zvyšovat budete. Jsme připraveni to kdykoliv obhájit. A kde na to mají lidé vzít? To je prostě vaše odpovědnost jako premiéra. No co já, tak ať si to srovnají občané. S váma to asi nemá cenu. Tak nashledanou.